Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeju ze studia Berlín Svobodného rádia. A jsem rád, nebo my jsme určitě všichni moc rádi, že ve vysílání máme dneska opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, hezký večer všem posluchačům a hlavně i tobě. Jo, díky. Tak, vážení a milí posluchači, dnešní vysílání je opět tradiční, to znamená, že máme pro vás zapnutý a připravený i telefon na čísle 608 065 958, na který můžete posílat své SMS dotazy, minimálně tedy v té první části vysílání a poté, až jak s Jirkou dojdeme daleko, tak buď to po přestávce, pokud ji budeme dělat, nebo až vás vyzvem, tak můžete na toto telefonní číslo i volat. Dříve, prosím vás, ne. Dále můžete využít, vy, co posloucháte rádio přes mobilní telefon, můžete využít i přes počítač například webový formulář na stránce www.radio.geopolitan.net, kde můžete taktéž psát vaše dotazy, oni mi přijdou tady sem na mobil. Má to tu výhodu, že za prvý se nikam samozřejmě neukládají vaše data, za druhé je to taková pohodlná další možnost komunikace s námi. Takže radio.geopolitan.net a hlavně, protože my někdy víme nebo nevíme, jestli chcete zveřejnit vaše jméno nebo nechcete, tak tam to můžete přímo zaškrtávat. Chci zveřejnit, nechci zveřejnit, takže je to naprosto bez problému. Tak, to je pro úvod. My jsme si na dnešek pro vás připravili už dlouho avizované téma a to je ten obrovský podvod na všechny občany v České republice, zejména tedy na tu nižší a na střední třídu nebo vrstvu obyvatel, a to nejenom pracujících lidí, ale i středních podnikatelů. Ten podvod se jmenuje konsolidace veřejných financí, nebo je taky mediálně zmiňován jako konsolidační balíček. My se o něm dneska budeme bavit, ale samozřejmě my ho budeme i srovnávat s Německem, protože tyhle ty šílený nápady a postupy přicházejí právě z Německa. Nikdy v historii, ani za Babišovo vládnutí, ani za vlády nikoho jiného, tady nebyla Česká republika tak, ale tak ovlivňována Německem, jako za vlády právě Petra Fialy. Všechno se dozvíte, proč tomu tak je, jak tomu tak je, se dozvíte v rámci nebo v průběhu právě dnešního vysílání. A já teda jenom na úvod k tomu konsolidačnímu balíčku připomenu, že samozřejmě takovým nejpalčivějším tématem jsou daně. Fiala sliboval sám, že nebude daně zvyšovat. Média, která jsou systémově nakloněná, o veřejnoprávních médiích, jako je Česká televize nebo Český rozhlas, tam vůbec nemá cenu se o tom bavit. Tak ta samozřejmě toto vyjádření brání s tím, že daně se nezvyšují a podobně. Každý normální člověk ví, že je to nesmysl, protože to, co bylo daněno 10%, tak se teďkon zvýší na minimálně 12% a třeba u služeb prý až na 24%, myslím, 22 nebo 24. A 21, ale dokonce jako to, že jo, nejsou jenom služby, nebo jo, to jsou jenom vždycky jako poloviční informace, jo, to, co lidi jakoby čerpají z toho mainstreamu, protože pak ve finále zjistíš, že ono jakoby ze sazby potravin to vyskočí do 21, třeba i juicy, jo, kojenecká voda, jo, pivo,
a tak dále, jo. Jediný, na čem lidi jakoby opravdu ušetří, tak jsou lízké MHD. No tak já nevím, jestli jako kolik lidí používá prostě kolik lízků denně MHD, tak aby jako znatelně ušetřil. Já si myslím, že tolik lidí to rozhodně není. Jo, ale promiň, nebudu tě přerušovat. Ne, to je v pohodě, já už jsem vlastně ten úvod dokončil, takže klidně můžeš pokračovat. No já ani jako moc pokračovat nechci, protože tohle je jenom hra čísel. Jo, zase. Něco se přesype do vyšší sazby, něco zase málo se nasype do té nižší sazby. Jo, takže jakoby lidem furt ty peníze chybět budou, stejně jako jim doteďka chyběly. Nehledě na to, že jakýkoliv zlevnění potravin, který teda si Fialova vláda slibuje, a dokonce to má prej údajně i slíbený od obchodních řetězců, jo? Že opravdu ty asi cca 3% na těch základních potravinách, že by měly být jako vidět, jo? Jo, při tom nákupu. Ale já si myslím, že ta sleva 3% se ztratí, tak jako vždycky, protože u nás, ať se cokoliv zlevňuje, ať je to že jo, pohonné hmoty, jo, to byl krásný příklad toho, jak pohonné hmoty byly ještě dražší, než se vůbec začalo zdražovat, a pak, když se začaly zlevňovat, tak byly furt stejně drahý, jo. Ačkoliv do té doby třeba nikdo žádnou novou naftu nebo benzín nekoupil a čerpali to ze starých zásob, jo, a tak dále. Takže já tohleto očekávám úplně stejně od těch obchodních řetězců. Oni tohleto, tu slevu promítnou tak maximálně do toho, že jim zůstanou ty 3% jako o to vyšší zisky. Jo? To si myslím, že reálně se stane, protože je to takový folklor. Jo? Tady obchodní řetězce nejsou pro nás, ale my pro ně, protože my je živíme. Že jo? Proto pak vznikají ty propastné rozdíly. Jo? My, když jsme byli teď v Řecku, tak vlastně já jsem koukal, že tam ty ceny jsou v podstatě úplně stejný. Jo? Možná bych řekl, že něco i levnějšího. Jo, než třeba v Čechách, jo, já nevím, asi možná jak kde, jak kdy, jo, nevím, jo, nějak jsem si jako nepřipadal, že je to nějaký dražší, jo, to znamená, že my té Evropě se opravdu přibližujeme, jo, ale jenom co se týče těch výdajů, jo, a spotřebitelských cen, a to je hlavní kámen úrazu, protože pakliže my bychom měli tady všichni 2 500, 3 000 € měsíčně plat, tak jako na tom západě, no tak pak samozřejmě nemusíme tohleto řešit a nemusíme to počítat, ale já jsem přesvědčený o tom, že 80% národa opravdu nemá jako 2 500, 3 000 € měsíčně příjem. Jo, pakliže někdo jo, tak určitě zavolejte, vynadejte mi, já budu rád, jo, za každou zpětnou vazbu, že se pletu a že vlastně jenom já dělám za mín, teda, jo, jo, v Čechách, což je samozřejmě úsměvný, že všichni víme, jak to je. A jak jsi narazil ještě na ty nezávislý média, tak já jsem před vysíláním si projížděl Facebook a koukal jsem na příspěvek Karly Maříkový z SPD, která si vyfotila takovou větu nebo prostě takový hromadný zamyšlení Víta Rakušana, kde on vlastně píše, že silná a nezávislá média, jo, fungujou a že koncesionáři díky tomu, že připlatí pár desítek korun, tak prostě nepůjdou tou orbánovskou cestou oklešťování demokracie a takový ty prostě úplně Keci. debilní keci, protože všichni přece z nás ví, jo, že kdo chodí teda do práce, tak ta společnost, která mu ten plat dává, která ho živí, no tak samozřejmě pro ní musí taky dělat nějakou práci,
Jo, nelze, aby někdo byl nezávislý a nezaujatý a v podstatě jako nemusel ani pracovat v té firmě, aniž by ty peníze si musel nějakým způsobem zasloužit. Jo. Takže to, že oni, jo, na vládě nebo v parlamentu, to, že oni opravdu jakoby se zpronevěřili svým voličům a neplní jejich vůli a nedělají to, co voličům slíbili, tak to je věc druhá, jo, ale standardně, jo, ve světě dospělej, tak prostě to funguje tak, že ten, kdo platí, no tak ten i rozhoduje. A ten, který se nechá platit, no tak samozřejmě musí pro toho hlavního, že jo, nějakým způsobem pracovat, jo. A stát je právě ten zaměstnavatel, třeba Český televize, a stát od nás, od lidí, ty koncesionářské poplatky nějakým způsobem vybírá. On je nevybírá napřímo, ale on nám diktuje, kolik budeme platit a jak to budeme platit a komu to budeme platit. Jo? A my to platíme a stát tudíž je zaměstnavatelem České televize, potažmo vláda, může jít proti vládě, protože když půjde proti vládě, no tak pak třeba žádný zvyšování koncesionářských poplatků nebude, no a Česká televize by se musela živit sama, tak jako všechny ostatní komerční televize, které jsou mnohonásobně úspěšnější než tato veřejnoprávní služba, že jo, strašná. Česká televize a veřejnoprávní média vůbec, tak oni nemají plnit ani tu funkci být nakloněný opozici nebo vládě. Oni mají plnit funkci informativní a vyváženou. To znamená, tam má být zajištěna pluralita názorů. Je samozřejmě logický, že ve veřejnoprávních médiích dostávají prostor více vždy ty, co jsou u moci, protože ti nejvíc hýbou tím dějem v zemi, ale to neznamená ještě, že by tam neměla zaznívat kritika. Veřejnoprávní média skončila, nejsou, neexistují u nás. To jsou Česká televize, Český rozhlas jsou média, která jsou, jedou jednostrannou politickou linii. Oni musí, já to jenom připomínám, protože mají podepsanou smlouvu s Evropskou unií, ze který berou část dotací, že budou samozřejmě informovat a fungovat podle těch unijních pravidel a ve smyslu vlastně té Evropské unie, takže oni musí informovat pouze pro unijně, což je jeden z největších kamenů úrazu. No a co se týká těch televizních poplatků, těch inovací, tak já to jenom shrnu, protože to je jeden z důkazů toho, jak nás tady díky Fialově vládě v podstatě opět ovládá německá politika. V Německu už několik let funguje služba, která se jmenuje GEZ. Píše se to GEZ. A GEZ jsou vlastně televizní nebo koncesionářské poplatky pro veřejnoprávní média. Tu službu vybírání těch poplatků ještě navíc v tom Německu spravuje soukromá firma, nedělá to ty média veřejnoprávní sami o sobě, ale to je jenom takovej detail. Nicméně, přesně tak, jak se to navrhuje dneska v České republice udělat, to znamená, že každý, kdo má mobilní telefon nebo jiný přijímač, tak je povinen platit tyto televizní poplatky nebo koncesionářské poplatky, tak přesně toto v Německu už několik let funguje. Je to obrovský podvod samozřejmě na lidi, protože lidi jsou nuceni, všichni jsou nuceni to platit. A pozor, tam už to neplatí pro domácnost, tam už to platí pro jednotlivce.
kromě dětí teda samozřejmě. Takže každý musí platit nějakých 17 euro měsíčně GEC televizní poplatky. Nemá šanci se z toho vyvlíknout. A to je to, co se teďkon navrhuje a v podstatě 100% se to zavede i tady. Takže to je k těm veřejnoprávním médiím. A aby jsme se trošičku dostali ve srovnání toho konsolidačního balíčku s tím, co se děje v Německu, protože to Německo prostě nás hospodářsky úplně nejvíc ovlivňuje, tak a politicky samozřejmě díky Fialově vládě teďkon, a je jedno, jestli přímo, a nebo prostřednictvím Bruselu, tak já vám teďkon řeknu poslední novinky, co se dneska v německém Bundestagu odsouhlasilo. Tam se odsouhlasil takzvaný Heizungsgesetz, což je zákon o vytápění. A já vám nejdřív vysvětlím, o co se jedná. Ve spolkovém sněmu, tedy v parlamentu německém v Bundestagu, byl schválen tento zákon. A zákon o vytápění tedy obsahuje tyto následující body. Energetický zákon o budovách, takzvaný Gebäude Energiegesetz, jak zní oficiální název, má platit od 1. ledna 2024, zpočátku především v nově postavených oblastech a budovách. Mnohá nařízení však vstoupí v platnost až v následujících letech. Tento Gebäude Energiegesetz má postupně zajistit větší ochranu klimatu ve stavebnictví, které zatím zaostává za svými klimatickými cíly. Jo, to je v souladu tedy s tím klimatickým nesmyslem. Dále plánování tepla v obcích. Pro přechod na teplo bude v Německu zavedeno povinné a komplexní plánování tepla. To musí být zavedeno v obcích s více než 100 000 obyvateli, a to od roku 2026 a pro ostatní obce od roku 2028. Takže v Německu se bude plánovat i spotřeba tepla. No a kdy musí být vyměněny topné systémy? V zásadě platí, že topné systémy by měly být zpočátku provozovány s podílem obnovitelných zdrojů energie nejméně 65%. Fungující topné systémy však mohou být provozovány i nadále a v případě potřeby mohou být také opraveny anebo upraveny, lépe řečeno. Kromě tepelných čerpadel, a o ty tady jde nejvíc, a připojení k síti dálkového vytápění je po roce 2024 povolena také instalace systému vytápění peletami a dřevem ve stávajících i nových budovách. No, ale co bude s plynovými a olejovými topnými systémy? Instalace plynových topných systémů je povolena i po roce 2024, ale pozor, jen v případě, že jsou kompatibilní s vodíkem. To znamená, že je lze později přestavět nebo přeměnit na to, aby fungovaly právě na vodík. Plánuje se také povinná konzultace. Zejména je třeba upozornit na očekávané zvýšení nákladů na vytápění plynem v důsledku příplatků, které přijdou od roku 2028 v rámci obchodování s certifikáty CO2. To znamená emisní povolenky. Opět podvod na lidi v rámci emisních povolenek. Pokud domácnost nebude mít v budoucnu přístup k zelenému vodíku pro vytápění, budou od roku 2029 platit odstupňované požadavky, a to následovně. Od roku 2029 musí být v nově instalovaných plynových topných systémech použito 15% bioplynu,
od roku 2035 30% bioplynu a od roku 2040 60% bioplynu. Moderní topné systémy na olej, které mohou míchat 65% obnovitelných paliv, mohou být i nadále instalovány ve stávajících budovách. Přechod na klimaticky šetrnější systém vytápění, jako je tepelné čerpadlo, má být dotován, a teď dobře poslouchejte, protože tohle to už jsou ty ekonomické záležitosti, ze kterých vyplývá, kdo na tom vydělá, kdo na tom prodělá a kdo to všechno zaplatí. Má být tedy dotován státem až do výše 70% celkových nákladů. Odkud ty dotace pocházejí? Pocházejí samozřejmě z kapes daňových poplatníků. Každá modernizace má být dotována základní částkou ve výši 30% investic. U osob se zdanitelnými příjmy do 40 000 eur má stát uhradit dalších 30% investičních nákladů. Pokud bude topný systém vyměněn do roku 2028, bude hrazeno dalších 20%. Maximální výše dotace je však stanovena na 70%. Peníze, kde se počítá s miliardami eur, mají pocházet z Fondu pro klima a transformaci, do kterého opět přispívají pouze daňoví poplatníci. Kromě toho se plánují půjčky, a to je velice zajímavý, na to se tě, Jirko, za chvíli zeptám, od rozvojové banky KfW se sníženým úrokem pro domácnosti s příjmem do 90 000 eur ročně. Jirko, když jsi slyšel, já ještě budu pokračovat potom, ale když jsi slyšel ty čísla, tak co ti tohleto v podstatě připomíná, respektive jak vidíš tu bilanci těch nákladů obyčejných lidí na to topení a kdo na tom teda ve skutečnosti vydělá? No tak jako u všech dotačních pobídek a tohle to tak na tom vydělá vlastně firma, která pro tu dotaci vyrábí ty svoje produkty. Ta na tom vydělá nejvíc. Samozřejmě tohle to z části platí stát a z větší části pak to platí lidé. Jo, nehledě na to, že vlastně ty energie, které pak budou muset zpracovávat, tak budou taky drahý. Jo, takže jediný, kdo na tom vydělá, tak je vždycky nějaký, že jo, jakoby průmysl, jo, který prostě to bude nabízet. Jo. To je stejně jako dneska, že jo, ty fotovoltaiky a podobné věci. Jo, protože fotovoltaiku si taky nemůže jakoby pořídit kde kdo jakou, ale prostě musí být nějaká, která v rámci toho dotačního programu je vybraná jako výrobce. A vůbec nikoho nezajímá, že ten stejný panel, tu stejnou baterii si může člověk koupit vlastně za polovinu někde od jiného výrobce. Jo, mnohdy dokonce i lepšího. A připomíná mi to úplně stejně, když byly ty kotlíkové dotace, jo, že prostě na nový kotle a tak dále. A pak, když si člověk proběhl ty parametry a ty výrobce těch uznatelných dotačních jako výrobků, jo, tak to byla jedna horší firma jak druhá. Ty kotle v podstatě byly úplně ničemu. Jo, že v nějakém obchodním centru by si člověk koupil lepší a za třetinový ceny, jo, ale přesto prostě bohužel jakoby lidi slyšeli na to, že to jsou dotace, no, a když stát teda to nějakým způsobem se zavázal krýt a pak mu došly peníze na to, no, tak se třeba jakoby umí zadlužit, že jo, u nějakých různých takových fondů, který rádi státu půjčí anebo vykoupí dluhopisy. Mm-hmm. Jo, ale ve finále stejnak za to neručí stát jako politik, jako jeden, který se rozhod, podepsal nějaký papír, udělal nějaký zákon na to. Ne, ten za to neručí. Ručí za to všichni. Jo, všichni obyvatelé té dané země, ve které žijou. Mm. Jo, to jsou ty opravdový
dlužníci, jo, toho státu. Stát není dlužník, jo, ale jeho občani. To jsou dlužníci. Hmm. Tak a teďkon to, co zajímá asi všechny, co čeká nájemníky. My se samozřejmě bavíme teď sice o Německu, ale u nás je v podstatě, já nevím, jestli už se to tu schválilo, nebo je to v přípravném řízení něco podobného. Je to opět okopírovaný od Němců, jo? O tom prosím vás nikdo ani nepochybujte. Takže se to týká i vás, protože takhle to bude i tady. Co čeká tedy nájemníky? Pronajímatelé mohou do nájemného promítnout až 10% nákladů, které nejsou pokryty dotací. Zároveň však bylo dohodnuto maximální zvýšení nájemného o 50 centů na metr čtvereční. Pokud se výměna topného systému spojí s dalšími modernizačními opatřeními, jako jsou například zateplování a výměna oken a podobně, tak má celkový strop ve většině případů činit 3 eura. To má nájemníkům poskytnout možnost plánování. Kromě toho existuje ochranná sociální doložka, pokud se nájemné v důsledku modernizace zvýší na více než 30% příjmu domácnosti. Tak. A teď, aby jsme si to trošku shrnuli. Tento Heizungsgesetz, tedy zákon o vytápění, prakticky vyvlastňuje občany. Navíc je to přímá cesta k plánovanému tepelnému hospodářství. Se vší pravděpodobností nebude dostatek elektřiny, která by trvale zásobovala alternativní tepelná čerpadla. Tak a u tohohle se zastavíme, protože se netýká ani tak Němců, jako nás v České republice. Tepelný čerpadla jsou samozřejmě jednou z priorit tohodle z toho Heizungsgesetz, tohodle z toho zákona o vytápění v Německu. Tam je teďkon k nelibosti drtivý většiny Němců velký boom právě s těmi přestavbami a s pořizováním si těchto z těch tepelných čerpadel. Co toto tepelné čerpadlo technicky je? Není to nic jiného, než trošičku pozměněná klimatizace. A každý normální člověk ví, že klimatizace žere neuvěřitelné množství proudu. Stejně tak i ty tepelné čerpadla, které tedy nefungují jenom jako klimatizace, že dělají studený vzduch, ale i jako topidla, tak taky potřebují docela solidní dávku elektrického proudu. A ten, kdo tvrdí, že ne, tak nechci to zjistí. Němci odpojili svoje jaderné elektrárny, Němci jsou momentálně závislí z největší části na dovozu elektřiny. Protože ty jejich soláry a větrníky tu elektřinu nepokryjí a samozřejmě plánují vypnout i ty uhelné elektrárny, které dali v zimě do provozu, protože bez nich by byl totální kolaps. Nicméně ty uhelné elektrárny na rozdíl od skorumpovaných českých politiků, tak Němci si v Bruselu vyjednali už dříve výjimku, že je mohou používat bez toho, aniž by byly zatíženy těmi finančními certifikáty a odvody, kdežto v České republice tady se za to musí platit ty emisní povolenky. A jde o to, že tím, že Němci teď více elektřiny dovážejí a budou dovážet, protože oni jsou závislí na dovozu elektřiny, tak samozřejmě tím, že berou elektřinu i z České republiky, tak a díky těm tepelným čerpadlům a tomu, že tam chtějí nastartovat ten průmysl, řekněme ekologický, který ty elektřiny potřebuje prostě enormně, tak samozřejmě pro zdejší elektřina co? Bude
ale bude pěkně mastná. A to je vlastně problém, který se s námi potáhne další léta. Problém, který se jmenuje energetická krize. My všichni kolem Německa staví jaderné elektrárny. Švédsko staví 10 nových bloků jaderných, Finsko staví, Poláci stavějí další jaderné elektrárny. Samozřejmě u nás v Kocourkově, tak tady se už desítky let hádáme, jestli dostavíme nebo nedostavíme. Slováci ty to vůbec zabili, ty podepsali kontrakt s Westinghousem, takže přeji jim hodně štěstí. Každopádně všichni staví jaderné elektrárny. Německo nebude mít šanci prostě energeticky podle těch expertů energetických takovouhle nálož utáhnout. A když jsme u té hospodářské krize, tak my se tady neustále doslýcháváme od politiků, od Fialovy vlády, vysílající signály, jak je sem importovaná inflace zvenku a oni jak za nic nemůžou a podobně. Jirko, co je hlavním nebo tím nejhlavnějším vlastně tahounem té inflace dneska? No dneska a dlouhodobě, tak jsou to vlastně ceny energií. Přesně jo? Tak. Jednoznačně. Jo, to prostě vidíme, to už dneska nikdo ani neodkecá, jakože tady vypráví prostě vláda různý, že za to může vždycky někdo jiný. Jo, i kdyby nevím cokoliv, tak prostě může za to někdo jiný. Jo? Teď si tady dělají teda nějaký hrátky s daněma, že něco zvýší, zdraží, ale v podstatě, ať udělali, co udělali, ať tomu říkají konsolidační balíček nebo konsolidační blbeček, inflaci to stejně nepomohlo snížit. Jo? Lidé prostě nebudou mít nic levnějšího. Ve finále nikdy. Tak hlavně se to prodraží, protože Fialova vláda řekla, že potřebuje 100 miliard vybrat od lidí a těhle z těch 100 miliard někde prostě od těch lidí vytahat samozřejmě musí. To je naprosto jasný. Ale tak jo, tak oni zlevní lístky na MHD, ale zdvojnásobí pomalu ceny dálničních známek. Takže jo, ušetří někomu, já nevím, třeba 50 korunu, ale 2000 tak mu zase vezmou úplně jinde. Jo, uh-huh. Prostě je to jenom taková jakási hra s číslama, lidi si myslí, že to je jakoby v pořádku, ale ve finále každý měsíc by měl někdo si udělat finanční rozvahu, jakým způsobem přežil, podívat se na ty příjmy, podívat se na výdaje a rozstřídit si je. A pak zjistí, že mu opravdu víc těch peněz nezbylo. Naopak, jo, mu jich ještě víc ubylo, protože ty peníze se nelíhnou na stromě. Stát si je jakoby sám jen tak taky nevytiskne. Jo. Ty peníze stát, aby měl, tak musí vybrat hlavně od těch lidí, protože to jsou jako ty nejjednodušší oběti na to, aby jako z nich ty prachy vytahal, že jo. Mm-hmm. No. No je to přesně, jak ty říkáš. Já se dostanu k tomu, proč ani Fialova vláda, ani Scholzova vláda nemají reálné, v podstatě oni nemají vůbec žádné východisko z toho hospodářského propadu. Oni nemají a ani mít nemůžou. Já se k tomu dostanu. Pojďme zpátky do Německa.
Jak si Jirko správně říkal, tak hlavním důvodem hospodářské krize, a to nejenom v České republice, nám tady teda z té výroby a produkce toho moc nezbylo, ale tím, že jsme závislí na Německu, tak samozřejmě tam je to jasně daný. Tam, pokud to krachne, tak to krachne i u nás, to nemusím nikomu vysvětlovat. Tak hlavním důvodem tedy hospodářské krize jsou ceny energií. A pozor, Scholz měl teďkon, nebo přišel s výzvou veřejnou v Německu, která se jmenuje Deutschlandpakt, německý pakt, což je v podstatě taková vnitrostátní smlouva mezi spolkovými německými zeměmi. Týkající se tedy jednotných postupů toho východiska z té hospodářské krize ven. Jenomže oni to východisko nemají, jo? Ale to je jiná věc. Každopádně tam proběhlo teďkon tato výzva. No a pokud jde o zprávy agentur, tak Scholz se při tom projevu nezabýval jako hlavním důvodem současné hospodářské krize, a totiž skutečností, že ceny energií v Německu v důsledku energetického obratu, jo, tady není napsáno v důsledku války na Ukrajině, prosím vás, v důsledku energetického obratu, protože němečtí novináři nejsou idioti. Oni vědí, že ještě před tím konfliktem na Ukrajině s tou energetickou transformací i hned, jak nastoupila Scholzova vláda, tak s tím začaly. A ty ceny energií, a já to zdůrazňuju, začaly prudce vstoupat ještě před tím vypuknutím konfliktu na Ukrajině. Ty nezačaly stoupat až po. Takže toto jsou důležité, jsou to maličkosti, v podstatě informativní, ale zásadně důležitý. A takže němečtí novináři píšou, že ceny energií v této zemi, tedy v Německu, v důsledku energetického obratu a ukončení jaderné energetiky natolik vzrostly, že německá ekonomika přestává být podle mezinárodních měřítek konkurenceschopná. To, že my máme drahé energie, tak za to největší zodpovědnost nesou Němci, protože ceny těch energií se vlastně, kde jsou ty ceny energií? No na burzách. A když Němci zešílejí, vypnou jaderný elektrárny, přijdou s naprosto nesmyslnou, nefunkční transformací energetickou, no tak ty firmy se zbláznějí, vyvolá to nervozitu a vystřelí to ceny nahoru. Takže za ty ceny, které tady máme my, za ty energie, za ty můžeme poděkovat v první řadě Němcům. A už chci, aby si to většina lidí toto uvědomila. A teďkon dobře poslouchejte, to je poslední, co k tomu mám. Úryvek nebo citace z Hallmayr reportu k tomuto. Já cituji. Množství údajů dokazujících dynamický pokles německé konkurenceschopnosti nutí politiky jednat. Ano, strukturální politika je to nejdůležitější. Scholz se bohužel nezabývá všemi oblastmi, zejména ne nejvirulentnějším katalyzátorem současné krize. Slyšíme slova, ale měříme činy. Ten katalyzátor je samozřejmě to, co jsme zmiňovali, to jsou ty ceny energií. Jde o otázky bezpečnosti dodávek energie a konkurenceschopné ceny energie i podle DIHK a BDI. To jsou různý ty komory hospodářský a energetický a další.
z nichž ani jedno zde není dlouhodobě zaručeno. Žijeme v energetickém věku. A teď dobře poslouchejte. Japonsko jde příkladem s nejvyšším růstem v západním světě, a to díky jaderné energetice a dovozem fosilních paliv přes Sachalin z Ruska, protože se na sankcích podílí pouze na papíře. Pokud nebude trvale zavedena udržitelná bezpečnost dodávek energií a konkurenceschopné ceny, ergo průmyslové ceny elektřiny pro všechny bez časového omezení, rozloučení zdaní z elektřiny, zapnutí jaderné energie a rozšíření sítí, dokud alternativní energie nenabídnou konkurenceschopnou cenovou hladinu, nesplní nyní hledaná opatření, která směřují správným směrem, to znamená infrastruktura, IT, byrokracie, očekávání v potřebné míře. Riziko, že Německo ztratí svůj... A to jsem úplně šel do kolen. Riziko, že Německo ztratí svůj obchodní model, aniž by mělo model nový, je reálné. Od roku 1949 nebylo toto riziko nikdy větší než dnes. Co z toho teda vyplývá? Vyplývá z toho to, že dokud se nevyřeší stabilní, pokud možno levné a pravidelné dodávky energií a surovin samozřejmě, tak se nevyřeší ani inflace a nevyřeší se tím ani hospodářský propad. My se budeme díky Německu neustále, stále hlouběji už jenom propadat. My nepůjdeme nahoru. Nezachrání to ani transformace zelená, nezachrání to ani větrníky, ani soláry, ani tepelný čerpadla. Protože spotřeba té energie je tak enormní vůči tomu, co poskytují tyhle ty jejich nesmyslný zelený energie. A na druhou stranu spotřeba těch takzvaných zelených produktů, elektroauta, ty tepelný čerpadla a další věci, tak mají tak enormní spotřebu energie, že to prostě nelze. Je to jednoduchý, nelze to. Za současného stavu nikoliv. A já chápu a já respektuju, že spousta lidí v České republice nesnáší Rusko, nesnáší Rusy, někteří, já nevím, co by si mě nejradši udělali, šli do války nebo Bůh ví co. Já tento názor respektuju, ale faktem je, že pokud měla Evropa levné dodávky, a nejen levné, ale hlavně stabilní dodávky energií z Ruska, tak byla konkurenceschopná. V momentě, kdy je jakože na papíře ztratila, k tomu se taky hned dostanu, tak samozřejmě se začala propadat a propadá se dále. Nevím, do jaký míry je o tom informováno v českých nebo v tuzemských médiích. Nicméně faktem je, že do Evropské unie proudí enormní, a to zdůrazňuju to slovo enormní, množství skapalnělého LNG plynu z Ruska. To je fakt, který zveřejnili německé hospodářské noviny. Takže pokud někdo tvrdí, že
jsme se oprostili od dodávek surovin z Ruska, tak lže. Prostě jednoduše lže. Teďkon, co nás čeká dále, ty vyhlídky nejsou vůbec, ale vůbec příznivé, protože se mají zastavit úplně všechny dodávky surovin proudící do Evropské unie přes potrubí, ropa, plyn a tak dále. A všechno se bude dovážet jen po moři. Což samozřejmě ty ceny ještě více požene nahoru. Takže to je k momentální situaci a k tomu hlavnímu důvodu, proč my se neustále potýkáme nejen s inflací, ale i s tím hospodářským propadem. Katastrofou další je to, je fakt, že spousta firem, spousta obrovských firem nadále opouští Německo. Německý průmysl se stěhuje pryč. Na německém průmyslu je závislý i, řekněme, ty český montovny v České republice, výroby a tak dále a tak dále. Dokonce i Škodovka, která patří Volkswagenu, tak samozřejmě teďkom bude velký zemětřesení, stoprocentně, protože když jsem se díval minulej týden, konce minulého týdne na zprávy na RTL, tak tam byla reportáž, já už jsem o tom, myslím, mluvil ve středu, tak tam byla reportáž, ve které byla ukázána taková výstava těch elektromobilů, bylo to v Německu, a tam dominovaly čínský auta. Automobilový průmysl končí. Jestliže to takhle půjde dál, tak naprosto skončí, protože Číňani vyrábějí elektromobily o několik tisíc euro levnějc, ale v mnohem vyšší kvalitě, což je u Číňanů naprosto něco nepředstavitelného, ale ta kvalita je vyšší, než má Volkswagen. A samozřejmě ta cena je nižší. Takže automobilky končí. Proč tomu tak je? No protože ty energie jsou tady prostě enormně drahý. A na tom automobilovém průmyslu se to odráží teda naprosto markantně. Takže tohleto je opravdu bilance. A je to taky důvod k tomu, proč stále více Němců teďkon volí německou AfD. Protože žádná jiná strana, žádný reálný řešení v otázkách těch energií nemá. Prostě nemá. Jirko, jestli bys to ještě nějak chtěl okomentovat, protože v Česku, vím, že v České republice... Ono toho bylo hodně, ale když teda pojmu jenom tu elektrickou energii, jo, tak to přece každý ví, že elektrickou energii jako takovou, tak si vyrábíme tady v Evropě sami. Jo, ta se sem nevozí baterkama, ani není tady kabel jako z toho, z Ruska, jo, nevede kabel sem jako do České republiky, jo, takže svádět jakoby cenu elektřiny na konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem, tak je samozřejmě scestný. O to si může dovolit tvrdit jenom česká vláda a psát jenom český média. Protože samozřejmě pak, když by to viděl nějaký světový tisk nebo někdo, tak by si snad jako vyškubal vlasy, protože to přece není normální takhle jako desinformovat veřejnost. Jo? Ale to, že si to jako naše vláda dovolí, tak to mě už jako nepřekvapuje. Jo? A co se týče těch energií, no tak je to jasný. Jo? Tam
tam ty ceny, jsou to vstupní ceny, jsou to vstupní náklady na jakoukoliv výrobu, protože co se dneska bez energií vyrábí? No jako marně pátrám v hlavě, ale opravdu nevím, protože ani kuřata, ani vajíčka bez energie prostě si nikdo neopatří a hlavně nemůže je produkovat jako v rámci teda nějakého potravinářského průmyslu. Jo, samozřejmě, že někdo si může koupit 2-3 slepičky a koukat na ně a tak dále, ale tohle to samozřejmě dneska v době jakoby průmyslového zpracování při 8 miliardové planetě, tak prostě jakoby nelze praktikovat bez energií. Jo, takže ano, ty zvýšený náklady za všechny ty energie, o kterých jsi hovořil, jo, tak se promítnou v jakýkoliv ceně. Jo? A to, že Čína má levný auta, no, má a mít jako bude. Čína dokonce už si pořídila i technologii, pořídila si mozky, který si zaplatila, no a dneska si vyrábí čipy sama. Jo, už nepotřebujou, už to nejsou, jo, nejsou to ty hadráci prostě v rejžovišti, jo, s těma takovýma kloboukama čínskýma, jo, co vypadá jak síta na těstoviny, jo. Prostě už dávno tato doba není. Dneska Čína je opravdu velmoc, v jistých ohledech překonává, jo, tu naší západní civilizaci, jo, především v té ekonomické stránce, a oni to prostě umí. Jediný co, tak neumí si vybudovat ještě tu značku. Jo, ale to je jenom otázka času, kdy v Číně vznikne značka na úrovni něčeho, čemu dneska někdo říká Volkswagen nebo Škoda nebo Audi. Jo. Hmm. A u nás tyhle ty značky zase budou degradovat, protože ceny těch vstupů jsou tak velký, že ty auta jsou tak drahý, jo, tak vysloveně předražený, že standardní jakoby lidé si nebudou moct ty auta kupovat a obměňovat si svůj vozový park. Jo, to prostě jako nebude možný. No tak co se stane? No šáhnou po nějakým modelu z Číny, což už dneska se děje, už dneska se sem ty auta dováží a normálně se prodávají. Jo, a nikomu to vůbec nepřijde jako zvláštní. Jo, ale zase na druhou stranu tohleto, to, co se děje, no tak způsobí to, že tyhle ty tradiční značky, no tak prostě hold začnou třeba krachovat nebo zmenšovat si svoji výrobu, jo, že už to nebude prostě masivní výroba, ale bude to prostě pár autíček, bude to v podstatě jenom ta nějaká menší dílna pro nejbohatší lidi. Jo, v té dané zemi nebo regionu, jako je třeba Evropa. Hmm. Jo, a to prostě tak je. A dneska Německo vypadá, že je jako ten brouk, jo, chrobák takovej, jo, vyžeranej, jo, který se už pomalu převrací na záda, jo, a jakmile spadne Německo na záda, tak může pak mávat těma tlapičkama, jak bude chtít, jo, ale prostě dokud nepřijde nějaká opravdu rána, která ho nepostaví zase na nohy, no tak jako fungovat nebude. Jirko, jo, prostě. Víš, co řekl Olaf Scholz na tiskové konferenci, když bylo tady to představování těch elektroaut? Já jsem myslel, že když jsem to slyšel, tak jsem myslel, že vyrvu tu televizi z té zdi a vyhodím ji z okna. Dobře mě poslouchej, já ho odcituju. Žijeme v tržním hospodářství a konkurence je naprosto zdravá a je v pořádku. On se vysmál, on se vysloveně vysmál všem těm výrobcům, nejenom v Německu, ale v celé Evropské unii. Díky němu, no? Ne, povídej, jasně, díky němu. Díky jeho vládě, těm zeleným šílencům, tak
ty energie jsou prostě úplně v háji, úplně. Ještě se dostanu k pohonným hmotám za chvilku. A on řekne, že v tržním hospodářství je naprosto v pořádku, že je tam tedy ta konkurence. To je jak kdyby řekl, tak to všecko dáme tý Číně, když je to úplně v pohodě. Co toto je? Co je to za politiky? Já řeknu jedno. Evropská unie se stala dojnou krávou pro všechny. Evropská unie je dojnou krávou jak pro Spojený státy americký, tak pro Rusko. Pro Rusko z toho důvodu, že Rusové, samozřejmě víme, že ty sankce, které byly proti Rusku vydané, tak jsou naprosto bezúčinný. Naopak, teď se objevuje čím dál tím víc zpráv v německém mainstreamu, že Rusové na tom ještě vydělávají. Za druhé proto, že ty energie do Evropské unie stejně dodávají, viz LNG, no když nemůžou zemní plyn přes trubky, tak to dodávají oficiálně tankerama LNG. Takže to je jedna strana a vydělávají na tom samozřejmě, protože my to platíme draze, než bychom platili ten zemní plyn. No a Amerika ta vydělává rafinovanějším způsobem. Ty nejenom, že mají teda levné dodávky energií, nevím, částečně z Ruska, ale hlavně potom z takových zemí, jako je Brazílie a Jižní Amerika, ale, a to jsme měli taky ve zprávách, Bidenova administrativa dělá to, že stahuje z Číny zejména výrobu a produkci zpátky do Spojených států, aby lidi měli práci a aby to oživilo ekonomiku. To Evropská unie absolutně nedělá. Já si pamatuju na článek, který vyšel před 2 lety, kdy Evropská unie, vlastně dneska už je to 9 let dozadu, kdy si s Evropskou unií doslova Čína vytírala zadek. Byl to článek, který se týkal toho samozřejmě obchodu, kdy čínský firmy teda měly možnost otevírat fabriky a podnikat na území Evropské unie a ty firmy Evropské unie zase naopak v Číně. Jenomže po dobu celých těch 7 let tak ty Číňani měli a drželi si tu podmínku, že veškerý know-how, veškerý patenty, veškerý výrobní postupy a všechno se těm Číňanům muselo odevzdat. A že drtivá většina těch firem i těch korporací, které z Unie šly do té Číny, tak oni museli vlastně bejt pod nebo spadat pod státní čínskou firmu. Takže my jsme vlastně díky Evropské unii, díky Bruselu, odevzdali to, co se tady ještě v těch minulých letech vynalezlo, vymyslelo, inovovalo, tak jsme jim to odevzdali úplně zadarmo. Jenom proto, aby si tam mohli teda otevřít fabriky. Ale pozor, Číňani tohle v Evropské unii dělat nemuseli. Takže tahle ta fatální politika tady trvá už desítky let. A je to hlavně a zejména chyba Evropské unie, chyba Bruselu. Protože jejich vyjednávací pozice jsou ať na jednu stranu s Američanama, tak na druhou stranu s Čínou nebo s Ruskem nebo s kýmkoliv jiným, prostě na fatální, naprosto fatální. Takže to jenom tak pro připomenutí. No. Jirko, jestli k tomu něco máš? Jo, no konkurence, no, ono
není to jakoby, on řekl konkurence, ale opravdu to není konkurence, ale je to sebedestrukce. Ano, Jo, ano. protože konkurence je v pořádku, jo, ale tady žádná v Evropě konkurence už nebude. Jo, už bude jenom čistě dodávka. Jo, to znamená, že u nás, když se přestane vyrábět, no tak se začne dovážet. Jo, a pak jako jestli si bude konkurovat čínská firma A s čínskou firmou B, notabene v komunistickém režimu, který tak nějak tu ekonomiku přece jenom ovládá, i když se tváří, že ne, tak přesto ji ovládá, tak opravdu oni si konkurovat nebudou. Oni v podstatě, co nám sem dají, to tady prostě bude. A co sem nedají, no tak tady nebude. Takže holt lidi začnou jezdit asi zase na koních a jo, nebo chodit prostě pěšky, prostě, protože ten vývoj takhle tímhle směrem jako tak nějak jde, jo, že díky předraženým energiím, předraženým nákladům a těm vstupům, jo, notabene, když okrádají tady vlastně státy vlastní občany o peníze, tak aby žádný jim nezbyly, no tak logicky nebudou mít z čeho si to kupovat, jo, a když se nebude mít nikdo z čeho co koupit, no tak ty firmy, které to vyrábí, tak to vyrábět nebudou, no a holt budou, já nevím, dělat záhony na zahrady, jo, nebo prostě budou kopat brambory na poli, jo, to prostě nikam jinam nevede. Jo, místo toho, aby Evropská unie podpořila Evropskou unii a evropský průmysl, no tak vlastně dělá jenom stafáž tomu, jo. A pak ty hlavní představitelé Evropské unie a států, třeba jako Německa, že jo, no tak to jsou obyčejní hrobaři evropského průmyslu a evropského v podstatě jakoby dědictví. Jo, to není něco, co by se tady vylíhlo. To je něco, co se tady dlouhý desetiletí, někdy i staletí, tak se buduje. Jo, a budovalo. A mělo to jakoby sloužit nám jako Evropě, jako zdroj nějaký obživy. Ale oni tohle to vlastně všechno se snaží zničit. Tak oni se nesnaží, oni to ničí. No. A to je prostě naprosto evidentní. Babiš ve sněmovně dneska nebo včera, nebo kdy to bylo, řekl, že tahle vláda má, teďko nevím, jestli schodek nebo dluh, 1 000 miliard korun. Jo? A to jenom v tomhle roce. A příští a rok 2025, že nás ještě čeká další zadlužování. Samozřejmě, že tohle zadlužování to má taky enormní vliv i na tu inflaci. A jestli to takhle půjde dál, tak my opravdu tady skončíme tak, jak, no, nechci se nikoho dotknout, ale ekonomicky jak na Ukrajině. Protože my k tomu máme teda nakročeno naprosto výborně. No máme, no. Vem si, že Ukrajina má obdobnou inflaci jako my a to je země, která je ve válce, že jo. Samozřejmě, že ty doby, kdy my jsme dlužili 500 milionů, jo, tak jsou ty tam. Dneska ty biliony dlužíme už 3, jo, což už i 500 milionů tehdy bylo hodně a vycházelo to na xx tisíc na každého občana vlastně České republiky. Dneska už se to spočítat ani nedá, protože by to vycházelo, že každý občan třeba České republiky by dlužil ve finále 1 000 000 korun. Jo, za stát, který za něj funguje. Jo? Jo, to jsou právě ty politici a ta jejich odpovědnost. Jo? Naprosto nulová. Žádnej politik, žádná vláda nikdy nenesla v České republice odpovědnost za to, co dělá. Tady nenese nikdo odpovědnost ani za to, že páchá trestnou činnost a je v politice. Stejně tak, jako nikdo nenese odpovědnost za to, že třeba fetuje na veřejnosti, jo? Že mravně ohrožuje mládež, že lže, jo? Že krade, že obelhává svoje voliče a tak dále. Nikdo za tohle nikdy
nenesl žádnou odpovědnost a už vůbec ne tu politickou, což je nepředstavitelná situace, jo, v České republice. Prostě to, co tady si politik dovolí, tak to by si v nějaký jiný zemi, která je, řekněme, kultivovanější než ta naše, tak by v životě tam nemohl druhý den bejt. Jo, to prostě by ho naprosto zlikvidovali. Ale my vidíme, že v České republice to funguje úplně jinak. Jo, já to cítím tak, že vlastně média si vybrali vládu, tu si nechali i zvolit. Lidem tady diktujou, co si mají myslet, čemu mají věřit a nedávají jim vůbec žádný prostor pro nějakou svobodu myšlení. A kdo tu svobodu myšlení náhodou má, tak z něj udělají v podstatě desinformátora, jo, případně nějakého chcimíra a další tyhle ty jakoby nálepky, když to náhodou nefungují, tyhle ty nálepky, no tak z něj udělají teroristu, extrémistu, fašistu, nacistu a když ani to nefunguje, no tak vytáhnou třeba nálepku antisemitismu, jo, nebo nějaký psychický nemoci a tak dále. No a když už ani to nejde, no tak toho člověka zavřou. Jo, a takhle to bohužel u nás funguje. Jo, myslím si, že nejsem zas tak daleko od pravdy, aby nikdo třeba se mnou absolutně nesouhlasil. Jo, já věřím tomu, že existují spousty lidí, kteří se mnou souhlasit nebudou, to je pravda, ale to jsou lidi, kteří jsou prospěšní systému, kteří z něj cucají, kteří z něj žijou a v podstatě nic za práci neodvádí. No proč, jo, proč jsou... to tak je? Protože oni okrádají tu společnost. Oni žijí jenom z toho, že okrádají tu společnost, že ji vysávají z ničeho jiného. Já chci ještě jednu věc a ta je, si myslím, taky podstatná. Ta se týká totiž všech, kteří například vlastní auta na benzín nebo na naftu. Já jsem v Německu byl úplně v šoku z toho, když jsem tam viděl na stojanech, že tam opět stojí litr benzínu 2 eura. A samozřejmě, že ten důvod, těch důvodů bude asi víc, ale jeden z těch důvodů určitě je ten, že se zastavujou ty dodávky ropy prostě tím potrubím z Ruska. Opět to vyvolává určitou nervozitu a prostě takhle se to projevuje na těch cenách. Rozhodně se nestane, že by Evropská unie trpěla nedostatkem pohonných hmot. To podle expertů k tomu by asi těžko mohlo dojít, ale ty ceny budou naprosto příšerný a nepůjdou už dolů. Protože se sem budou prostě dovážet tak, jak se sem dováží ten skapalnělej zemní plyn, jak se sem dováží jiný komodity, tak se sem budou prostě dovážet za strašně drahý peníze. A to je směr, kterým my hold bohužel jdeme. A elektroauta to prostě nezachrání. Nezachrání to ani auta na vodík, se kterýma Němci tak strašně počítaj, protože oni na ten vodík sázejí, protože nebude ta energie na výrobu toho vodíku. A jestli si myslej a počítaj a plánujou, že otevřou ty výrobny na ten vodík na Ukrajině, tak to je taky naprosto nejistý ještě dneska, protože my nevíme, jak ten konflikt nakonec skončí, my nevíme, jak dlouho bude pokračovat. Takže to je prostě, a to je, a přesně, to je to jádro všech problémů. To tvrzení my nevíme. Pokud my jako řadoví občané nevíme, tak je to ještě v úvozovkách v pořádku. Ale v momentě, kdy to nevědí investoři, kdy to nevědí korporace, kdy to nevědí podnikatelé a kdy to nevědí teda majitelé firem, tak oni nemůžou pro boha plánovat. Oni nevědí, s jakýma výdajema se budou potýkat
A to je gro celého problému, proto ty ceny jsou tak prostě vysoký. Takže No vlastně, no a ono, když náhodou, nedej bože, se přepočítají, tak pak přiběhne stát, který to bude dotovat, že jo, sanovat, jo, to zase ty energetické stropy a každýmu budou dorovnávat výdaje za energii, no jo, ale z veřejných rozpočtů, zase jsme u toho, jo, ty peníze opravdu si nevygenerujou, ale ty je prostě vyberou a když je nevyberou, no tak se zadluží. Jo, zadluží tady další generace. Jo, my máme opravdu nastoupenou jako vysloveně bobovou dráhu na řecký model. Jo, já myslím si, že většina lidí si vzpomene, jo, jakým způsobem, jak si proběhlo ekonomickou krizí Řecko a nebejt Německa, tak vlastně ten stát jako takovej zkrachoval. Jo. A my přesně touhletou řeckou cestou teď míříme. Jo? Myslím si, že za chvíli se k nám přidá Slovensko, Polsko, jo? Možná i to Německo třeba, jo? I když je to velká ekonomika, velká země, možná, jo, se tam ještě nějakým způsobem budou plácat delší dobu než my, jo? Ale my jako čistě exportní a exportní zemička, jo, most mezi Německem a východní Evropou, no tak si jako moc jako úplně neporadíme, no. Dobře, Jirko. Teď moment, než to řeknu, tak vážení posluchači, můžete posílat SMSky, zprávy, anebo můžete i volat na telefon číslo 608 065 958 do studia. Já chci říct ale ještě jednu věc, jo. Já se teď dostanu trošičku k té Ukrajině, jo. Protože představ si, že Ukrajina teďkon vyhrožuje Evropské unii, Bruselu, že bude podávat žalobu u Mezinárodního soudu z toho důvodu, že Polsko, Slovensko, myslím, že tam je Maďarsko, Bulharsko, že odmítají kupovat tu ukrajinskou pšenici. Protože je to jako Ukrajinu ekonomicky poškozuje. My tam lifrujeme biliony, já teď nemluvím za Českou republiku, ale celkově za Evropskou unii, biliony lifrujeme na Ukrajinu a oni na nás chtějí podávat žaloby u soudů? Jako co toto je? Takže to je jenom spíš k zamyšlení pro jako pro naše posluchače, jo? Protože To to asi, jo, ale já bych jako věděl, odkud vítr vane, kdo jim to třeba poradil, jo. ano, tak Já jasně. nějaký jejich detašovaný premiér v České republice třeba, Jo, jo, tak jo. jo, ne, jo, oni nechtějí brát, jo, pšenice, a tak, no tak zkuste zažalovat, za to nic nedáte. Jo. Jo, takhle to asi probíhá. No, takže je to prostě. Tak tam jde o to, že samozřejmě oni ztratili přístupy, Ukrajinci, k těm přístavům a oni ne, a nemůžou, že jo, teďkon to obilí prodávat tam, kam ho prodávali, do těch chudých zemí, takže se ho snaží prodat do Evropské unie, ale v některých členských státech Evropské unie holt nejsou zas až takový hlupáci, aby si toto nekvalitní pesticidama prohnaný obilí kupovali. Tak. Tak ono je to úplně stejný, jo. Prostě kupující by měl mít právo si vždycky vybrat. To je stejně jako když jdeš do obchodu a neměl by si vybrat třeba banán, jo? Že si nevezmeš hezký, žlutý, ale musíš si vzít nějaký černý, usklej, jo, zapadlej někde v bedně. Jo? To prostě takhle jako úplně nefunguje. Ukrajina bohužel si myslí, že
díky té celosvětové podpoře, tak si může dovolit úplně všechno, co chce. Jo? Stejně tak jako ty umělci, co tady si jezdí, že jo? A pak se diví, když je zastaví jakoby policie na klasickou nějakou silniční jako kontrolu. Jo, jako normálně tě zastaví policajti, řeknou ti dobrý den, předložte doklady prokazující, že jo, jakoby řízení vozidla, no tak nějaký předložíš, jako to, co máš, že jo, no oni ti řeknou, jo, super, díky a jedeš, jo, ale oni tohleto berou jako nějaký akt šikany ze strany české policie. Jo, oni si dovolí prostě říct, jak to, že nás tady nějaký český policajti přiblblí na českém území, jako si dovolí zastavit. Jako my jsme Ukrajinci, nás tady nebude nikdo zastavovat. Jo, tak v tomhle tom přesně jakoby žijou, jo. Jo, že prostě nějakej, mají v sobě nějaký pro mě z nepochopitelných důvodů pocit nějaký jako nadřazenosti, jo, nad zákonama, nad Českou republikou jako takovou. A jak říkám, my jsme byli třeba v zahraničí a já jsem byl překvapený, že tam opravdu žádnou vlajku jinou než národní, konkrétně teda řeckou, tak jsem neviděl. Viděl jsem akorát asi 2-3 evropské vlajky, což dobře, můžeme pochopit, že tam byly vlajky Evropské unie, jo, ale jinak tam vlály všude jenom řecký. Já jsem žádnou jinou vlajku neviděl. A pak přijedeme do Čech, jo, a já říkám, tyhle, mně tady něco přijde divného, jo, a už mi to pak jako najednou zase docvaklo, jo, že u nás je to zase jinak, jo, zase, jo, že česká vlajka je někde vždycky skovaná v rohu, nebo jo, prostě na nějakém nevýznamném místě, ale vlajky cizí, tak tady vlastně vlajou jak nad nějakým protektorátem, jo. Takže je to takový smutný, jo, pohled, ale bohužel máme, co jsme si zvolili, já teda ne, já bych si musel asi cirkulárkou uříznout ruku, kdybych je volil, ale jo, prostě vidím, že lidi jsou spokojení, nikomu nic nechybí, všichni mají ty nákupní vozejky plný, to, že to je plný odpadu, jo, potravinářskýho je věc druhá, ale OK, jsou spokojení, jo, takže asi jako v pořádku, jo, věří těm volebním slibům, jo, což od toho jsou i volby, protože ty volby, pokud by něco změnili, tak jenom kosmetický úpravy, protože u voleb v České republice se prodává jenom slib, pak nějaký jakoby keci, nesmysly, omáčka kolem, jo, a zakončený tenhle ten jakoby hnusnej dort, tak je zakončený takovou bublinkou, který se říká jako ta lepší budoucnost, jo. A když si všichni teď v hlavě vezmete XXX voleb na zpátek, tak jakým způsobem jsme se posunuli teda té lepší budoucnosti? Jak jsme se teda vyrovnali tomu západu? Jo? Máme tady ty západní mzdy? No nemáme. Jo? Jediný opravdu, v čem jsme se srovnali, tak jsou samý ty špatné stránky. To znamená, že jo, stejný výdaje, stejný ceny, jo? Ale pozitivního společného v podstatě nemáme téměř nic. Jsem byl v německém, v berlínském Lidlu a já jsem tam koupil kilo a půl ty goudy, nebo jak se ten sejra jmenuje, taková cihla, za 7,40 €, no, já nevím, za nějakých 180 korun. Já když to koupím v České republice, tak za 120 korun mám půl kila. A samozřejmě kvalita jako 10x nižší. Rajčata za 30 korun kilo. Krásný velký rajčata s těma stonkama. Prostě já jsem byl v šoku z toho, že v Německu jsou některý, neříkám, že všechny, ale některý ty potraviny mnohem levnější. A to nebyly jako v nabídkách, to byly normální ceny standardní, než tady u nás v České republice.
To prostě, jako kam jsme se to dopracovali. Tak No, to jsi mi taky připomněl Německo, jo. Teď třeba příklad, jo. 100-gramová šunka, ta kulatá, taková v tom zlatém obalu, jo. jo. No, tak vycházela ani ne na 1 euro, já nevím, jestli 80 centů, prostě ať nekecám, jo. Prostě 80 centů, 20 korun na naše, že jo. Dobrý. A teď jsem byl v jednom nejmenovaném velkým supermarketu, jako velkým, jako opravdu, nebyl jsem nějakým malým, jo, ve večerce nebo něco takového. A já jsem tam čuměl hodinu do regálu, protože oni teda měli jako nabídku různých šunek, jo, ale ty šunky už přes ten obal byly normálně vyschlý, jak mumie, odporný, že jsem se štítil vůbec si vzít jakoby tu šunku do ruky, abych se podíval na druhé straně, co to vůbec obsahuje, protože samozřejmě není šunka jako šunka, že jo, když někdo chce ušetřit, tak si koupí šunku, kde je, já nevím, 50% masa nebo něco takového, nějaký takovýhle kentus, jo, ale já jsem nenašel jedinou. Já jsem nenašel jedinou. Všechno to byly hnusný, vyschlý mumie. Všechno to stálo, já nevím, mezi 40 až 50 korunama. Tak já jsem si žádnou prostě nekoupil. Jo, než kupovat takovýhle odpad za dvojnásobný ceny, no to radši žádnou šunku jíst nebudu. Moje oblíbený téma jsou prací prášky, jo. Já jsem úplně vždycky, jako já už se tomu dneska směju, protože to je opravdu už jenom lidská hloupost a blbost. Já vezmu prací prášek Ariel. Jo. V Čechách nebo v České republice, v Kauflandu, megabox na já nevím kolik, 150 várek praní, 3,5 kila za 590 korun. Říkám, ty kráso, tak to je masakr. Já jdu do Lidlu, do toho berlínského. Tam Ariel, teda menší krabice, ale 4,2 kilo za 16 euro. Já říkám, proč? Ty lidi tady jsou tak hloupí, že oni toto ještě kupují. Takhle předražený, neskutečně předražený. A samozřejmě ta kvalita je taky jiná, jo. Já bych počítal s tím, že když se to těm lidem řekne, takže oni prostě řeknou, tak to kupovat nebudu. Jo, nebo si někomu řeknu, ať mi to třeba z toho Německa pošle, nebo to. Ne. Oni si to koupí. Potom není divu, že když ty lidi na tohleto přistoupí, takže prostě jsme tam, kde jsme. Jo. Je to prostě šílený. A vem si, že tohle třeba byla jakoby velká politická otázka. Jako tady nám bylo slibováno všem občanům České republiky, že kvalita potravin v rámci teda Evropské unie a jejího trhu vnitřního, tak bude jakoby stejná. Jo? A přitom realita je naprosto jiná. Jo? Jsou firmy, které mají linky, jedno kvalitnější zboží má označení západní Evropy a druhý takový jakoby šrot, prostě odpad, no tak směřuje na východní Evropu a víš jak to jakoby poznáš, nebo poznáte posluchači, všichni to poznáte. Úplně jednoduše, vemte si ten výrobek do ruky, podívejte se na vždycky to povídání o tom složení, tak je tam třeba jenom CZ, PL, SK a Ano. HU. To je zvláštní, že když je to teda jako celoevropský, takže tam je jenom takhle jakoby ten blok východní Evropy. Dokonce ani to Rakousko tam není. Ano. Jo? A pak, když pojedete do Německa, tam si to otočíte taky, ten stejný výrobek, tak tam uvidíte DE, AT, FR, H a podobně, jo? no. A Jirko, podobně, přesně tak. jo. Promiň, Jo. máme telefon, tak já ho vezmu.
Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Co zdravím, tady Martin Dukát, ahoj. Jo, ahoj Martine, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím. Ne, tak já jenom jako ještě k dokreslení té situace, jo. Tak jako samozřejmě, že lidi volají furt ty samé strany, a když je tady pár lidí, kteří vědí, o co jde, a mají tady jedinou stranu v parlamentu, no tak se jim to ještě nelíbí a řeknou, no ale oni před 2 rokama hlasovali nějak jako špatně a my jsme tak zásadoví a můžeme si tak vybírat, že jim to prostě nedáme. Jo? Radši teda počkáme na někoho, nebo na pana Kollera, pana Havla, aby nám řekli, že máme počkat na nějakého spasitele. A ono to bude čím dál tím horší a my se budeme utěšovat, že přece vyžijeme s málem, že tamhle prostě můžeme žít na práně a nic nepotřebujeme a budeme dělat nějaký ty komunity a takovýhle voloviny, ale vlastně ve své podstatě to prostředí bude čím dál tím horší. Jo. To je to horší. Nemáš takový pocit, Zdenku. No, tak máš pravdu. Ty samozřejmě mluvíš o lidech, řekněme, na té opoziční straně, no. Když to vezmeš jako celkově, tak v té společnosti máš pořád tu mlčící většinu, jo. A prostě to, kdyby se tady stalo to, co se stalo v Německu, že aspoň část té mlčící většiny by konečně řekla, dobrý, já se o politiku nezajímám, mně je to jedno, ale prostě vidím, že tady s těma to jde už dlouhodobě do háje, no tak budu volit ty, co jsou proti ním, tak jim to dám, tak je to dobrý. Ale tady prostě ta mlčící většina pořád mlčí a furt nic. V lepším případě to dají Babišovi, který se stejně bude paktovat s ODS-kou, že jo, která, u který nebude žádná sebereflexe, že by řekli, hele, ty fialovci nás kašlou, my je prostě vyrazíme a vrátíme se aspoň tím kořenům, aby jsme těm lidem tolik neškodili. Jo. Rozumíš, to je prostě ten průšvih. Ale stejně i těch opozičníků si myslím, že poměrně docela dost. Na to, kdyby byli opravdu uvědomělí, tak by třeba byla koalice, já nevím, Babiš, ODS a SPD by řekla dobře, ale jenom za těch podmínek budou věci, které prostě máme dovolíme. Jestliže je to tak prostě to končí a prostě nebude žádná podpora vaší vlády, nic takového. Jo, takže prostě ti lidi sami si to ještě prostě takhle zatápějí, že prostě jako řeknou, no, ale my hledáme tu dokonalou straničku a tohle to. Jak to vidí Jirka? Doufám, že se slyšíme. Jo, slyšíme se dobře, no tak tohle je takový téma, no je to naprosto skandální. Jako ta scéna celá, jako taková, ta pronárodní, tak je rozbitá, rozštěpená na atomy, takže ve finále ani vláda moc proti jakoby opozici dělat nemusí, protože ta opozice se zabíjí mezi sebou jakoby navzájem, jo. S tou stranou máš samozřejmě pravdu, jo, a já taky jako nepochopím to, jak někdo furt jakoby sortuje, jo. Tady to je dobrý vlastenec, tamhle to je míň vlastenec, tamhle to je víc vlastenec, jo, hlavně, že když má transparentní účet, tak je to určitě ultra vlastenec. A určitě je nejlepší, jo. Takže každý, kdo má transparentní účet, tak si zaslouží největší pozornost a posílat co nejvíc z důchodu. Jo, ideálně každý měsíc, tak aby vám nezbylo na jídlo, posílejte svýmu novýmu nějakýmu mesiášovi, který tady za půl roku stejně už nebude, nahradí ho pak zase nějaký jiný kreten, který v podstatě nic jiného než podvodník není. Ano. Jo, jo, jenom se tváří jako mesiáš. Takže to budete muset nějak vyvadit. Já si to poslechnu ze záznamu. Jo, jo. Ale každopádně díky, no. Jo, dobrý Martine, tak poslouchej dál. Taky. A Jirka to dopoví. Tak jo, zatím. A díky za feedback. Ahoj. Tak, Jirko, povídej dál. Mě to totiž jako rozčílilo, jo, protože mě to rozčíluje jako celou dobu. Jo, akorát to nedávám tak najevo, ale prostě tady opravdu každý druhý podvodník si hraje na nějakého spasitele národní scény. Jo, jsou tady prostě strany politické, které tady dlouhodobě fungují, některý jsou na tom líp, některý jsou na tom hůř.
to není úplně jakoby důležitý, ale oni opravdu furt jenom paběrkujou mezi jedním nebo druhým, třetím, čtvrtým, pátým, šestým, jo, a já za ty roky jsem takových mesiášů viděl už desítky, jo, možná víc, možná, jo, kdybych řekl, že jich je 100, tak ani nelžu, jo, prostě je to naprosto úděsný stav. Já si myslím, že to hnutí, pokud se nespojí, jo, a nebude volit prostě nějak jednotnou stranu nebo jednotnou koalici nebo seskupení, to je úplně jedno, jak se to bude jmenovat, no tak budeme vždycky rozbitý, no a Fiala, že jo, za těma brejličkama přiblblejma, tak se nám bude jenom smát. Jo, Babiš ano, Babiš není žádná alternativa, jo, určitě ne stoprocentní, protože každý by si měl vzpomenout, co se dělo za covidu, jo, co se dělo i před covidem, jo, jaký za ním jsou skandály a tak dále. Kdo má takovýhle skandály jako on? Nikdo, jo. A hlavně, když by je měl, tak dávno v politice není. Jo, vem si, jak skončil Nečas, a to byla za nějakou blbost, že někde kupoval nějaký svý buchtě kabelky, nebo jo, Ne, prostě udělat takovýhle Nečas a skončil nechával proto. zneužívat tajnou službu a tak dále pro nějaký sledování. To jako jo, ale jakoby ten prvotní efekt bylo, že měla nějaký jakoby dárky, jo, a na základě toho prostě se rozjelo něco, co skončilo pak úplně pádem vlády. Takže jo, tady pak jakoby frajeři v Praze rozkrádají městskou hromadnou dopravu, jo, foukají si tam kokainy víš kam, jo, Ano, dozimetr, někde jo. na bytech a Jo. tohleto, prostě dělají milionový tunely, všichni už jsou samozřejmě venku, No tak to je nikdo jakoby, jasný. nikdo z nich nesedí, jo, a ty, co na ně byli napojení a co jsou jejich kámoši, tak v podstatě sedí ve vládě dál a dělají jakože neznají, jo, přitom možná ještě na bytech někde se schází, akorát už jinde třeba, jo, kde nejsou tak vidět, jo, takže jako z toho já jsem jako naprosto zhrozený, jakým způsobem a v jakém stavu je vlastně politika v České republice, takže jako Martinovi dávám za pravdu, jo, myslím si, že by měl přijít nějaký vstřícný krok vůči SPD i ze strany SPD, jo, vůči jakoby ostatním tím, řekněme, subjektům, s kterými se domluvit lze nějakým způsobem, jo, a tak dále. Ale musí jít tyhle ty jakoby věci a nálepky jako stranou, protože vem si jednu důležitou věc. Jo. Někdo říká, já nechci bejt třeba z SPD, nebo nechci bejt z ND, nechci bejt z DSSS a nechci bejt s tamtěma a s tamtěma, protože média by o mě napsali třeba ošklivě. Jo, tak jako jestli v dnešní době po těch zkušenostech a po těch letech je někdo tak hloupej a naivní, že si myslí, že snad média by podporovali vládu, teda podporovali demonstraci proti vládě, no tak je naprostý idiot. To jako sorry, ale tady média nejsou od toho, aby psali hezky o protivládních demonstracích. Jo, kdyby to byla demonstrace za práva nebinárních delfínů na toaletu, tak jo. Jo, že prostě delfíni mají právo na vlastní WC veřejný. Tak to by jako média psali, ano, jsme pokroková země, všechno je super. Ale jakmile se sejdou lidi a řeknou, vládo, bereš nám peníze, my to nechceme. Vládo, nezvyšuj nám daně. Vládo, neokrádej naše důchodce. Vládo, nepřenášej na moje děti a další generace tady 3-4 bilionový dluhy, které nejsou splatitelné. Jo, psala nějaká média o tom, napsal někdo o těch demonstracích, kdy tady byly stovky demonstrací, my jsme tady pořádali demonstrace proti covidu, psali média o nich? Ne. Napsali, parta bláznů se sešla dneska, místo toho, aby média
nás rehabilitovala tím, že by se omluvili za některé ty výroky proti lidem, a to byly jako kapacity jako doktoři a tak dále. Jo? Média se nikdy za tohle neomluvili ani. Natož, aby psali teď o nějaký protivládní demonstraci, jako hezky, teď oni od toho nejsou, aby psali hezky o protivládních demonstracích. Oni jsou od toho, aby o tom neinformovali, že vůbec tyhle ty demonstrace probíhají. A vracíme se na začátek, o čem jsme se bavili, kým jsou poplatný, jako komu jsou poplatný média. Teď je to naprosto jasný. Když jsi, Jirko, zmínil ten COVID, tak jenom aby někdo nevyšel z omylu, COVIDová hysterie se opět rozjíždí. Já jen uvedu, že před 2 týdny Bidenova administrativa nařídila v USA tedy zavést povinnost těch roušek, já tomu říkám tlamokryt. Takže tlamokryty jsou v USA tedy povinný v nemocnicích, na univerzitách, na školách. Některé státy v USA ale se nechali slyšet, že ať si to Bidenova administrativa strčí někam, že už svoje občany tímhle šikanovat nebudou. Další zemí, která zavedla tento týden ta nová takzvaně covidová opatření, tak je Izrael, ty teda tam taky tlamokryty a další věci. No a já jsem byl v Německu minulý týden samozřejmě u doktora, protože, jak víte, tak jsem měl nějakou nemoc. A já jsem tam šel s tím teda, že jako mi poskytne nějaké vyšetření, napíše mi nějaké tablety a jako bude to vyřešený. Ne, já jsem tam přišel, on teda vyšetření udělal takový nějaký standardní, co se dělá. Antibiotika mi nenapsal, protože v antibiotika prej v Německu taky nejsou. A jediný, co teda pro mě jako mohl udělat, tak krevní testy, krev vám neodebereme, protože tu na testy teď poslat nemůžeme, protože nejdřív vás musíme testovat na COVID. Takže mi zase se mi hrabali tyčinkou v hubě, odeslali to teda na nějaký ten test. No a druhý den přišla SMSka, že jsem teda na COVID negativní. No a tím celý tohleto vyšetření skončilo. Takže covidová hysterie se opět rozjíždí. Já jsem v Berlíně pár lidí s tlamokrytama na ulici viděl. Ono prej to už začíná být i tady v České republice. Já se týhletý covidohysterii rozhodně účastnit nebudu. Mě nepřekvapuje, že ty média se nikomu ani neomluvili a nikomu ani nic neřekli, protože alespoň ty prosystémoví, tak ty rozhodně věděli, že byla jenom pauza, že to neskončilo. Takže můžeme počítat s tím, že teďkon na podzim to možná i v České republice budou zkoušet, i když to by měl Fiala docela dost blbý, protože sliboval, já to jenom dopovím, protože sliboval, že jako COVID prostě řešit se tím způsobem, jako se řešil za Babiše, nebude. No tak uvidíme. Ha! No, heleď, prosím tě, takhle. Já jsem někde postřeh rozhovor, byl tam Primula a není to tak dlouho, jestli je to pár dní, Jo. možná týden, tak se bavil o tom právě, jako že už je novej covid, jo, že už to lítá, že už doktoři se bojí a že už pomalu jako jsou v nemocnicích a tak dále. Jo. Takže já si myslím, že co udělá, že jo, Fiala, no tak vytáhne dalšího nějakého blba ze skříně, jo, který tady bude vyprávět o nějakých mrazákách na ulicích a tak dále. Takže to zase jako si myslím, že roztočí, jo, společně s Válkem, jo, ten prostě holt, jak hraje ty tanky, tak si myslím, že pojede jako dopředu, jo, Leopard prostě,
opravdu na krev, vytáhnou tady ty nějaký strašáky, co budou lidem vyprávět, jo, nějaký hrůzostrašný příběhy a vize, jo, že pak ty lidi vlastně doteďka ještě jsou zavřený a nestýkají se se svojí rodinou, protože se bojí, že by se od nich nakazili covidem, který už dávno tady není. Jo, a to je naprosto skandální, jakým způsobem prostě funguje stát za absolutní podpory a servility médií. Jo, a to hlavně těch teda veřejných, jo, který vlastně pumpujou tady všechny občany o koncesionářské poplatky a měli by jim za to přinášet nějaké informace a ne šířit strach, desinformace a že bludy o tom, jak jako umřou a jak budou mrazáky jako na ulicích, protože to samozřejmě není pravda. Jo, ale ne každej prostě je tak odvážnej, jo, aby se toho prostě nebál. Takže myslím si, že když se tohleto zase rozjede, jakože asi vypadá, že jako to chtějí rozjet, no tak zase se budou stát fronty v nákupákách, jo, na další ty střely prostě od Pfizeru, jo, Válek si oddychne, protože nebude muset likvidovat, jo, my je stejně kupovat budeme dál, jo, a když bychom náhodou je neodebrali, no tak stejně je zaplatíme ve formě pokuty, která bude ještě vyšší než ty dávky. Takže hele, to je takový jako začarovaný kruh. Nemyslím si, že Fiala to nějak zlepší nebo zhorší. Ten to prostě přijme tak, jak to je a prostě takhle to udělá. Já o tom nepochybuju. Každopádně ještě k tomu jedna taková zajímavost. Představte si, že teďkon se objevila fotka německého ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha. To je takovej podobnej, abych zůstal v rámci teda nějaký korektnosti a slušnosti, člověk jako náš pan Flegr, takže ho vyblejskli na schůzce s Billem Gatesem a šéfem WHO, kde se bavili o přípravě na další pandemii. Jo. Takže ono opravdu, oni mají v rukávu prostě cokoliv, jak ty lidi vlastně udržet na obojku. Máme tady SMS-ku. Dobrý večer, můžete prosím vysvětlit, co podepsali Slováci ohledně energií a zazděli to? A ještě se chci zeptat, vyrábíme elektriku i vďaka palivu z Ruska do elektráreň a co bude, když už palivo nám nedovezou? Děkuji Slovenka Iveta z Československa. No, Rusové už vám palivo nedovezou, protože aspoň jak jsem četl na mainstreamu, to proběhlo, aspoň tady v České republice, tak Slovensko si domluvilo dodávky jaderného paliva s americkým Westinghousem. A to jsem myslel tím, že to zazděli, protože Westinghouse po těch skandálech, co měl, za prvý teda, že skončili nějak v insolvenci, za druhý, že palivo, který dodávali, tak bylo těžce nekvalitní a podobně. Takže velice taková prapodivná firma, takže to jsem tím myslel. No a co bude, když už palivo Rusové nedovezou? No tak jedině teda si přát nebo se modlit za to, aby ten Westinghouse to palivo dovážel prostě minimálně kvalitní. Takže to je k tomu. Jirko, jestli se k tomu ty chceš vyjádřit? Ne, v pohodě. Tak, no, jako takhle, já akorát vím, jako, že palivo, který se dodává do těch jaderných elektráren, tak je právě v Rusku nejkvalitnější. Jo, to jako vím. Jo, to jsem někde slyšel a myslím si, že z nějakého jako velice dobrého zdroje. Jo, proto jakoby se dodávalo i k nám. Jo, hodně. Jo, to je ten důvod. Jo, proto bylo to o kvalitě. Jo. Tak a máme tady další SMS-ku. Zdravím vás, pánové. Hledá vůbec někdo na té takzvané vlastenecké scéně, co je má vlastně spojit? Vždyť každý si jede po svém a profiluje jen sám sebe. Řeči o tom, že demonstrace jsou k ničemu a nic nevyřeší, určitě jen přiženou vodu na fialový mlýn. Všichni by se rozkrájeli pro naši vlast a jak mohou, tak se pomlouvají a vyhrožují dokonce soudy. Je mi z toho zlé, máte řešení, díky Jiří Langmajer.
Já, co jsem teda zaregistroval, tak vždycky, když se dělaly demonstrace, a ty demonstrace měly úspěch, tak to vždycky dělali lidi, kteří byli mimo politické struktury, mimo politické strany. Jakmile se při těch demonstracích nebo jakmile z těch demonstrací vznikl nebo vzešel nějaký politický hnutí nebo já nevím, strana nebo cokoliv, nebo tam měl někdo prostě politický ambice, tak to šlo vždycky, do kopru. Já na tohleto recept teda bohužel žádnej nemám. A já neříkám, že demonstrace jsou k ničemu. Demonstrace určitě jsou. Samozřejmě, je to legitimní nástroj odporu občanů, to v každém případě. Ale ty demonstrace musí prostě dělat chytrý lidi a nejlépe mimo politické strany. Takže a nebo potom politické strany, které mají opravdu sílu a opravdu lidi vědí, jako co za nima stojí. Ale to už je potom jako asi na další diskuzi. No. Jako demonstrace je v podstatě úplně jedno, kdo bude organizovat. Jo? Když to budou nepolitici, no tak tím líp. Jo? Je to prostě jenom nějaký vyjádření lidu. Ale co se týká vlády jako takový, no tak ta bohužel jakoby se dá změnit jenom díky volbám, jo? Což prostě jediný, kdo může kandidovat ve volbách, tak jsou hnutí a politické strany. Jo? Takže prostě tohle je jakoby alfa omega. Jo? A druhá věc je toho sjednocení, tak to sjednocení, po čím sjednocení, no to je úplně jedno. No, sjednotíme se přece pod nějakým vítězstvím. Jo, je úplně jedno, jestli to bude jo, Tomáš, nebo to bude, já nevím, Jirka, nebo to bude Lukáš. To je úplně jedno, to ať si každý prezentuje sám sebe, jak chce, ale prostě do voleb, tak bude prostě pod jedním názvem, stejně tak jako pětikoalice. Jo, a když se podíváme na tu pětiopici, co tam je, jo, tak třeba taková Markétka, jo, i s premiérem Fialou, tak to jsou v podstatě loutky, který v případě dalších voleb už tam nebudou. Co udělá ODS-ka? ODS-ka chytne Fialu, kopne ho do zadku, Fiala zmizí někam do nějakého úplně jiného rezortu mimo nějakou hlavní pozornost, jo, a tam bude dožívat svoji nějakou politickou kariéru dál. Jo, ale prostě bude označený za toho, kdo prostě zničil, že jo, ODS-ku, jo, takže oni si nikoho vytáhnou, jo, teď nevím, jestli z křídla jako konzervativců nebo těch progresivistů, a budou chtít udělat koalici s Babišem, no protože Babiš přece nebude chtít být s těma extrémistama a nacistama z SPD, že jo? Jo, to je snad jasný. No tak my musíme udělat přece protiváhu proti tomuhle. To znamená všechny ty národní a pronárodní strany spojit do jednoho volebního subjektu, který bude mít šanci reálně vládnout. Jo? Ne dělat věčnou opozici, která nikam v podstatě nevede. Jo? Náš cíl by neměl být dělat opozici. Náš cíl je vládnout. Jo, stejně tak, jako se směju některým kritikům, kteří říkají o jednom politikovi, nechci ho jmenovat radši ani, ale je jako docela dost chytrej, sympatický, jo, nemám s ním jako v podstatě problém a oni řeknou, no já ho volit nebudu, já na tu demonstraci jeho nepůjdu, protože on chce vládnout. Jo, on je úplně stejný, on by vládl. No tak to je snad naprosto jasný, jako čekal snad nikdo od politika něco jiného, než to, že chce vládnout. Vždyť od toho politika je, tak aby prostě v těch volbách uspěli, aby se dostali, aby měli co největší moc a mohli vládnout a cokoliv měnit. Jo? A o tom přece politika je, nebo chtějí jako politika
nějakýho zpěváka, jakože když ho budou teda volit, tak on bude jako zpívat písničky nebo pro ty lidi něco udělá. Jo, já si myslím, že právě v tom je jako strašně velký problém alternativní a pro národní scény, protože ty lidi jsou vysloveně hloupí a hledají prostě nějakou hvězdu, která bude hezky mluvit, hezky zpívat, hezky chodit, hezky tancovat, ale nehledají prostě mašinu, která půjde a ty volby vyhraje, tu moc jim vytrhne, všechny je vykope a nastaví prostě tu politiku tak, jak chceme my a jak my potřebujeme. A přesně takovýhle politiky my potřebujeme. My nepotřebujeme herce, zpěváky, jo, takových bylo za Babiše mraky. Jo, kde je zpěvák? Jo, já jenom poznám, jak jsme spojování těch všech stran. No. To byla samozřejmě ideální věc. Ale já mám dojem, že spousta těch stran jako se nechce dohodnout a vlastně jim jde o to, protože oni vědí, že se nikam nedostanou sami, že se nedohodnou. Tak jako každý rok vlastně se tak jako víceméně, tak jako každý prezentuje ten svůj program, aby ten jako vyzbíral nějaký ty příspěvky. A samozřejmě, že by to bylo hezky, by se všichni spojili. Jo, jinak, co se týče toho extremismu, tak vím, že tady Vírka v takový ten plán té jedné straně, tak samozřejmě oni v rámci teda některých věcí extrémisti asi nejsou, ale přece některé projevy, já osobně jsem zažil, který prostě je mi jasný, že tomu mainstreamu nahrávají a třeba by SPD ji poškodili. Nicméně, když se vrátíme k tomu, že by se teda ty strany směly všechny spojit opoziční, a souhlasím, ať to udělají, ale když to neudělají, tak samozřejmě logicky prostě volím SPD, protože vím, že ty ostatní se nikam nedostanou, protože Rejkl dostane 1,5% a bude rád, že bude rád, jo, jak si je dostane. Jo, takže samozřejmě souhlasím s Jirkou, že by to byla ideální příležitost, ale když to nenastane, jakože to bohužel asi nenastane, no tak prostě mi nic jiného nezbyde, než prostě podpořit SPD, protože nebudu volit Babiše. A to je naprostá jako logika, to si myslím, že všichni určitě se na tom shodneme, jo. Takže takhle děkuju, mějte se zatím, ahoj. Taky Martine, ahoj. Ahoj. Já mám na tohleto takový specifický názor, jo. Protože než tady hledat řešení v tom, aby se tu spojovaly nějaký politický straničky, hnutíčka a podobně, který mají 0,01 nebo 0,05 nebo já nevím kolik, tak spíš ta opozice by měla cílit právě na tu, jak jsem říkal, mlčící většinu. Protože tam je těch lidí hafo. A to jsou potenciální voliči. Tam je to gro. Jo, já si nemyslím, že celá ta problematika vězí a že celou tu problematiku by v podstatě vyřešilo, kdyby se tady spojilo, já nevím, 15 úplně ministran nebo něco takového. Jo, tady se musí prostě oslovit opravdu velká část lidí, velká část prostě občanů téhle země. Takže to je můj názor. Jasně. No, já jsem taky neřekl, že nemáš pravdu, protože všichni víme, že v průměru k volbám chodí 30 až 35% oprávněných voličů. Zbytek na to takzvaně prdí, to znamená 60% plus minus autobus, tak prostě sedí doma a k volbám nejde. Jo, protože nemá asi zřejmě koho volit, anebo nemá ten subjekt dostatečnou důvěru. To znamená, pokud chci důvěru, no tak si ji musím taky vybudovat. Jo, nemůžu říct, já jsem tady opozice, já jsem tady protiváha proti všem, tak volte mě. Ne, to takhle jako nefunguje. Jo, to prostě, když chci, aby mě někdo volil, no tak hold jako hold, budu muset něco jakoby ukázat, jo, to, že mě nikdo nevolí, no tak dobrý, no tak jako snažil jsem se, ale bohužel to tak jako nevyšlo, jo, ale na druhou stranu, když ty strany uznají za vhodný, jo, a myslím si, že
dalo by se s nima mluvit, jo, aspoň teda z větší částí, jo, tak prostě říct, hele, budete nás podporovat, jo, a nějakým způsobem společně to zvládnem, jo. Já jsem nemluvil o spojování jako o nějakým všechny nalejt do jedné nádoby, jo, a promíchat. Ne, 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 to je jenom spojování jenom čistě pro volby, jo, je to něco jako frakce v Evropské unii, teď tam taky každej je z nějakých různých politických stran, z různých politických zemí a směrů, ale celkově fungují jako jedna frakce. A když by tenhle ten model se podařilo přenést sem do našeho prostředí, tak já si myslím, že těch 30% by tenhle ten subjekt nebo tahle frakce udělat i mohla, ale jo, má to prostě spoustu otázek a spoustu nedokončených řešení, které teď jakoby úplně nevyřešíme. Přesně tak. No, máme 2 minuty do konce vysílání, tak ještě jednu rychlou zprávu, kterou jsme dostali. Pan Luboš se mě teda ptá, jestli mu můžu doporučit nějaký německý e-shop, kde je možné výhodně objednat například ty prací prášky a další zboží. Ono je to problém, ty e-shopy jsou, ale problém je ten, že Němci v naprosto drtivý většině nechtějí odesílat zboží do České republiky. Nevím proč, ale bohužel tak to je. Takže já si to vozím vždycky sám. Takže to je takový... Jo, a to je zase. Ale ono asi je to z toho důvodu, aby právě lidi tady u nás levnic nenakupovali u těch Němců, ale aby to německý zboží předražený a vlastně ještě v menším množství kupovali tady v těch supermarketech. Je to možný? Nevím. Každopádně já vám moc krát děkuju všem za pozornost. Já jsem rád, že s náma Jirka Froněk dneska zase po delší době vysílal. My se 100% uslyšíme ve středu při zpravodajském pořadu Geopolitán. A je možný, že se v příštím týdnu uslyšíme ještě v mimořádných dalších vysílacích časech. Jirko, díky moc a dám ti ještě posledních pár vteřin, aby ses taky mohl rozloučit. Tak já moc taky děkuju za pozvání, já už toho teda víc moc nestihnu, takže přeji všem posluchačům hezký večer a klidný víkend, no a uvidíme se zase, nebo uslyšíme.